Panebože, já se bojím, mamo, já to Ale neboj, spadneš, tak spadneš do měkkýho. Jo, ale dobrý. Jak hodně to hází, tati. Tak pojď, mladá. Já? Ještě. Si vydržíš díl jak táta, jo? Jednou rukou se drž, ze spoda si to chyť. Máš jedno, ne? Hned se zaber tou rukou. Za ten špagát, teď nejezdíš dopředu to. A mně to stačí, mě už bolí ruce. Tati, ale my máme si takovou ještě další na 5 minut. Dej mi pokoj. To by nějaký hodnější bejk, viď? Co, budou tě bolet ruce, ne? Včera nemohla s číslama z fotbalu, tak teď jsem zvědavá. Tak dík. Teď máme ještě jednu